A můžeme přistoupit k třetímu místu, a to je pojišťovna Agra. Ředitelka paní Petra Martinková. Coface Czech je vítězem na druhé pozici a přichází tentokrát ředitel generální pan Rudolf Kypta. A letos tedy prvenství obhájila a získává ERV Evropská pojišťovna. Toto nejvyšší ocenění v kategorii specializovaného pojištění přichází převzít Štěpán Landík, člen představenstva, ředitel obchodu a marketingu ERV. Já bych sem chtěl v první řadě poděkovat, že v takto krásné společnosti jsme měli možnost to vítězství obhájit. Ten loňský rok na trhu cestování byl v podstatě v mnoha ohledech rekordní a specifický. Vycestovalo nejvíc lidí do zahraničí, cestují lidé, kteří dříve necestovali, cestuje se na místa, kam se dříve nejezdilo, takže se to pořád vyvíjí, je to boj. My děláme pouze tu úzkou věc, která nám zabere více než dost času a vážíme si ty vaší přízně a je to opravdu pro nás podsta.